Stánek je někde ztracený. Jsou nám v patách. Tamhle. Jsou tady hvězdy. Já ho nenašel. No tam ho čeká na nás chudák. Tamhle. Já tam s ním, za ním zaskočím s ním. Určitě, potřebuje. Pojď za mnou, Afri, já se něco našel. Ty mají tam pivka, už jsem měl, takže jako dost symbolicky, ale děkuju. Ah, to je studený. Pojď tady byl. Budete mi zachraňovat Elišku. Budeme ti zachraňovat? No, kdyby něco, tak to snad nebudete, ale. Tak nic, na čau. Další jest.